Nasazovač trojka, auto vedle, na rovince hrabe, ale nejede. Co se tam událo? 9 minutes to drive. 9 minut do konce, přijel na rovince Jan Burda. Na první pozici s 23. 45. Jakub Valašťák druhý, Pavel Rak 40. třetí. Stanislav Hamou čtvrtý, Josef Nováček pátý, Tomáš Novák šestý, Sokolov 7, Heinz 8, Hrazdíra 9. Ne, toto černý auto nepojede. Radku Martin na velkým. Auto Pavla Otruby. Protože u toho jediného mi chybí průjezd do třetího kola. Všichni ostatní tam jsou. No, respektive už jsou tady první jezdci, kteří jedou kolo čtvrté. Burda, Valašťák, Rak. Hamous čtvrtý, Novák pátý, Nováček 6. Hrazdíra 7. Sokolov 8. Potřeboval mít do toho diffu středovýho. Už bych tam nelez, ty jo. Tak a místo Získu velká ztráta. Co ti jebe? Děkuji panu Zíhovi za to, že pustil před sebe a jezdce okolo. Seven minutes to drive. To je strašný. Musí vybuchnout to auto, ty vole. Martine, front flip! Dobře. Tak vedoucí jezdci najíždějí na rovinku. Burda a Rak. Spolu ve dvojici. Novák třetí, ztráta 8 vteřin na první dva. Hrazdíra čtvrtý. Ten skáče ten skok na rovince úplně celý. Kdyby jenom přeletěl celý, on dělá backflipy vzadu. A pojď. Opět na jistotu, ty vole. Když to máš 6 článek, Magor. Tak 2 backflipy, Marťas. Ty vole, teďka by tu roztočil 3, ty vole. Jo. Tak, blížíme se do půlky třetí finálovky Bčka. Five minutes to drive. Rak už jede osamocen. Takže mu Burda zřejmě odjel. Terko? Ano, to projíždí pod věží. A Rak ztrácí 4 vteřiny na vedoucí jezdce. Ještě navíc chybuje pozor, ty skoky Hrazdíry jsou nebezpečné. 8-9 metrový let vzduchem. Abych přitlačil, ty vole. Je to na pohled krásný, ale pro nasazovače na desítce velmi nebezpečný. Hrazdíra tak proletěl už na třetí místo. Na druhý, aha. Zadní skok i včetně hoppingu.
Razdíra dostává bodovou prémii za estetiku. Důmečné zadní. Otázka je, jestli by nebylo lepší jezdit na čele, než dělat parádíčky na třetím místě. Ne. Ti, kteří vedou čas na to. Razdíra už druhý. Hrak první, Hrazdíra za ním 2 vteřiny zpět. To je debil, to je debil. Oranžovo-červená bobina a za ním jede hnědá bobina s modrým křídlem. To je Hrazdíra. Teď chybuje. Skoky jsou jeho doména, průjezd s zatáčkou, to už je horší. No, Tak nezatáhnu. vzhledem k tomu, že jde o boj o vítězství ve třetí jízdě, možná bych ty parádíčky omezil. Jakub Valašťák třetí, Hamous čtvrtý, Novák pátý, Nováček šestý, Sokolov 7, Heinz 8. Martine, v klidu, máš náskok. 10 minutes to Aj, drive. kurva! Teď jsem to nestihl vůbec. Dvě a půl minuty do konce. Podle mě jsou natržení. Two minutes to drive. Poslední 2 minuty. A si v pohodě drží vedoucí pozici a protože už má jedno vítězství, jedno druhé místo, tak výsledkem z této jízdy se stane vítězem Bčka a odveze si domů pohárek. Dobré k vydržení. Není šachovnice nad smyčkou, ale jak jede bez chyb. Razdíra takto raka nedožené. To auto už muselo něco upadnout konečně, ty vole. To drive. Takto ještě přijde o svoje druhé místo. Ale trvalo to dlouho, ne? Razdíra skončil, něco na autě rozbil těmi energickými skoky. Já mám libový video. Libový. Šachovnicový prapor už se rozmotává. A ještě 25 vteřin do konce. Vedoucí jezdec krouží poslední polovinu kola. Jejde. Blastečka. Tak šachovnice tady časy pršel pro vítězství v této jízdě, pro druhé vítězství v Bčku a tak pro celkové vítězství v Bčku si dojíždí